Všichni čekáte na to, jak bude vypadat remake celé Mafie, a tak ho tady máme. S českým dubbingem na novém engineu se všemi změnami jsme dostali jako redakce možnost zahrát překvapivě velkou část hry. A tohle preview by mělo sloužit jako potvrzení toho, co můžeme očekávat od vydání. Řada lidí si plete recenzi a preview, takže mi dovolte ještě říct, že recenze je to, kde uvidíte na konci číslo a kde hodnotíme leckdy subjektivně, jak moc je hra dobrá. Jenže to i dle našeho manifestu teď udělat nemůžeme. Nehráli jsme celou hru, ačkoliv se v detailech a technicky už příliš nezmění. Ukázky pochází z preview buildu a i takový měsíc před vydáním se může ještě ledacos upravit. Pamatujte na to, až budete koukat na všechny následující záběry. Věřit celé nemůže, odteď je to tady naše. Kapíš? Tommy? Thomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. V rámci preview verze jsem odřídil šichtu taxíkem. Uprchl gorila Morella, dostal se do Salieriho bandy, prošel si běžnou rutinou, vyzkoušel jízdu na motorce, znova si připomněl, jak naprd bylo odvést k Lukasovi závodák, abych pak zkoušel vyhrát závody. Přiznávám, ta část by trvala nejdéle. A poté jsem si vyzkoušel i komunitou analyzovanou misi Výlet do přírody, kde jsem čelil kromě pár poldům a gangstrům, taky výbušným barelům. Asi se nelze ubránit určité předpojatosti, kterou máme všichni svázanou s originálem. Vždyť Illusion Softworks v roce 2002 udělali něco, co si mohli jiné městské akce té doby jen nechat zdát. Originální zasazení, filmové zpracování, jízdní model hodně věrný simulaci a určitá zvláštní nepopsatelná nevyváženost obtížnosti, která ale neprudila, protože přestřelky a mise byly zábavné. City of Lost Heaven vypadá úchvatně, ulice žijí a jsou plné detailů. Moderní filmové zpracování prezentuje upravený a rozšířený scénář mnoha postav. Jízdní model se chová s určitými výjimkami přesně s originálem, pokud nepřepnete na arkádové řízení, a samotná obtížnost klasická dělá přesně to, co byste čekali. Nedávám úplně všechno zadarmo a poskytuje alespoň v té krátké ukázce dobrou výzvu. Pauli, jak se máte? Dobře, co malá Julia? Ha, ta už tak malá není. Začíná být protivná stejně jako její babička. Vidět dobře známé scény v novém kabátku. Nemusíme lhát, viděl jsem to na očích dalších lidí v redakci. Nesklamu vás. Občas jsme měli husí kůži. Respekt si vývojáři zaslouží nejen za zachování stylu cutscene, ale také za dobrý dubbing. Bože, krste, bože, co to... Jak se vede, kámo? Pamatuješ si na mě? No? Pan Morello má trochu vztek. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Teď ti budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za něj. Toho jsme se asi nejvíc báli od začátku. Zda se hvězdy jako Marek Vašut či Petr Rychlý dokážou znova do svých rolí dostat. A nebude to působit jako pěst na oko. Jenže dubbing funguje skvěle. Někdo možná bude kritizovat lip-sync, ten ale, jak už to tak bývá, je podroben mainstreamové angličtině. Animace pusy jsou podle ní. Přesto se čeští herci trefují dost věrně. Vítej do rodiny. Budeme v cajku. Hni sebou. Tak pojď. Tam to bude. Kamkoliv. Rychle. A těžko počítat, že definitivní edice bude mít český lip-sync, do kterého se budou trepovat anglicky mluvící. Ty tam jsou hlášky, kdy s Paulem či Samem naboříte v autě. S Bohem dejte dobře známým hláškám při rozvážení lidí taxíkem. Jsou tam prostě jiné. Neříkám, že horší nebo lepší. Prostě jiné. Kdo má dneska prachy na taxík, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? Já si na tebe mávnul jenom proto, že jsem nalitej a nevím, co dělám. Taky by mě zajímalo, zda náhodou některé hlášky nebyly jen přeloženy z češtiny do angličtiny, aby pak dabéři dostali znovu český překlad, protože náznaky na staré hlášky tam jsou, jen jsou zahrané jinak. Koho tu máš? Vinný, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych to něco měl.
a proto v nás rezonovaly o něco méně. Například nejsem fanouškem dialogu Tommyho a Paulího o životě mafiánů a Sáře ve voze. Jindy legendární dialog tady nakonec nepůsobí tak hravě, ale strojeně. Nicméně gameplay v redakci sledovalo pár dalších lidí, kteří originální mafii nehráli. A těm dialog přišel v pořádku, takže je to prostě jen o porovnávání vzpomínek. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Postavy obecně dostaly více prostoru. Ralph má od začátku větší respekt a méně kokta. O opatrnosti není nikdy dost. Zatímco Tommy více odhaluje svou temnou stránku, která původně v originálu nebyla tak zřetelná. Přišlo mi to ze začátku osvěžující, ale když jsem viděl, jak Tommy rychle spadnul do celého Salieriho gengu, jako respektuhodný mafián v podstatě od samotného začátku, hnaný pomstou a chtíčem být někým víc, trochu mě to zmátlo. Asi jsem to v původní mafii vnímal jinak. Co tady pak dělám? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Neberte mě špatně, já vím, že Tommy je grázl. Jen mi přišlo, že v celé té věci s mafiány byl spíše svázán osudem. Zatímco v definitivní edici je prostě tak nějak grázl od samotného začátku, takže v tom mám smíšené pocity. Na druhou stranu, hra nabízí nové hlášky a nové situace, u kterých se budete řezat smíchy. Vy vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme dva kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe? Dobrý postoj, vypadáš drsně. A teď cvak, cvak, cvak. Prásk, mozek po celý zdi. Co tedy ta přehnaná hollywoodská akce? Pokud vám vydaný gameplay doposud připadal, že se na vás valí až nepřirozené množství nepřátel a na každém rohu je výbušný barel, že nemůžete prostřelit slámu či krytí druhých, tak klid. Pokud jde o výbušné barely, za což by měl být odsouzen už první Doom do videoherního pekla. Počkat, Doom, peklo, okej, jestli je tak dobrý, beru zpět. Možná pochopíte, když řeknu, že tam skutečně jsou a jsou na dobře umístěných strategických místech, které z pohledu herního designu vnímám spíš jako možné ulehčení při vypjatých situacích. Ve stodole tak na vás čeká jeden přímo na očích na odstřel, ale je na vás, kdy ho použijete a když si ho vyplýtváte explozí dřív, co když vám mohl pomoci, když vás přepadne policejní jednotka při druhé vlně. Přestože byste se chtěli obejít bez této okaté modernizace hratelnosti, jedno se musí nechat, tyto prvky dodávají akci. Kritizována byla také animační kostra, která byla nasazena z Lincolna třetí mafie. Ta zůstala. A divné házení molotou koktejlu taky. Je to ale jeden z mnoha detailů, kterých si normálně u hraní moc nevšimnete. Prostřelování krytů nicméně funguje a nabízí skvělou odměnu pak, když se rozhodnete obklíčit nepřátele. No a pak lze kritizovat přímo přehnanou akci. Tam, kde originál neměl prostředky a musel si vystačit s triky vývojářů roku 2002, nyní můžete použít světelné efekty, kdy vidíte dopadající kapky na zem, blesky, hru světel a stínů. A to samozřejmě jako vývojáři využijete pro některé pasáže. Těžká práce. Při úvodní honičce s gangstry se dozvíte, že můžete projít takovými checkpointy, které vám pomohou se jim či policii ztratit. Evidentně není problém s vozem tehdejší doby přeskočit rozevřený most. Tak tohle je pro mě poprvý. A už vůbec vám nedělá problém rozstřílet pancéřované auto, které je proti vám vysláno. Střílej, dokud máme aspoň šanci! To nedává smysl. Zrovna tak jsou některé sekvence zjednodušeny. Zatímco při normálních přestřelkách uvnitř misí nemáte na klasickou obtížnost neomezený zásobník a dokonce přijdete o náboje, pokud přebijete dříve, v cinematických pasážích se na tohle moc nehraje. A máte jednak neomezené zásobníky a jednak stačí prostě střílet do vyznačeného kruhu. Ani ne se snažit prostřelit pneumatiky nebo sklo u řidiče. Místo toho jen mačkáte tlačítko myši v domnění, že vás hra teda nechá, pakliže to zopakujete několikrát. Tohle konzolové zjednodušení vás dokáže trochu vytrhnout a je na vás, zda ho budete tolerovat, nebo ho budete vývojářům vyčítat. Nebo si počkáte na naší recenzi, kde to půjde zhodnotit snad spravedlivě jako celek. Ono to ve finále může totiž fungovat docela dobře. Jakkoliv se totiž budeme vracet k porovnávání s originálem, není to zcela fér. Nová mafie odstranila hromadu nedostatků. Pokud nepočítáme grafické zpracování, pak příběhově rozšiřuje mise. Lze si povídat s více postavami. Svou pasáž dostal jak Paulí, tak i Sára. Dokonce lze některé mise dokončit alternativní cestou a nabízí tedy jiný konec. Pití platíš ty.
Navíc všude po světě jsou rozházené sběratelské předměty jako noviny, kartičky či dopisy, které vám vysvětlují, co se vlastně ve městě děje a proč je nejen City of Lost Heaven v hospodářské krizi. Těch detailů je fůra a v tomhle vývojáři rozhodně odvedli dobrou práci. Nejsem si jistý, co si myslím o soundtracku. Zatímco všechny důležité příběhové momenty mají přepracované originální skladby, kterými se prolíná původní téma znělky Mafie, při projíždění městem si musíte vystačit s dobovým swingem z rádia. Neznamená to ale, že by rádio mělo špatné skladby, jen jsem si je za těch pár hodin neoblíbil tak, jako kdysi originál. Technologický stav hry je také těžké komentovat. U preview buildu je většinou o něco náročnější na sestavu. Přesto hra běžela stabilně, bez výrazných propadů FPS. Tu a tam se nějaké glitche objevily, ale bylo nám upřesněno, že o nich 2K ví a do finální verze se nedostanou. Takže uvidíme. Znáš někoho dalšího, kdo v téhle čtvrti jezdí v takhle vzácným dovozu? Ne. Většinou při oznámení remakeu očekáváme, že dostaneme úplně to samé, co jsme hráli, jen znova. Jenže takhle vývoj nefunguje. Vývojáři museli udělat těžká rozhodnutí na mnoha místech. A už teď je jasné, že přestože je cítit, že se na mnoha místech snažili, nezavděčí se všem. Dík za dar. Díky za spolupráci, pane. Dobře. Ten chlap zaplatil pokutu. Vraťte se k hlídkování. Jak přesně definitivní edice Mafie dopadne, se podíváme v naší recenzi přibližně za měsíc. Do té doby si užívejte další ukázky a sledujte indian.tv.cz pro další exkluzivní záběry. Máme toho pro vás víc. A napište nám, co si myslíte vy z okolních záběrů. Těšíte se na staronovou Mafii? Překvapil vás dubbing? Napříč tomu, co jsem vám nyní řekl, vzpomínám na těch pár hodin hraní preview vlastně dost příjemně. A v žádném bodě jsem si nespomněl na hraní třetí Mafie, což beru jako ten nejlepší indikátor, že se snad za měsíc budeme bavit o dobré a odladěné hře, která se dost možná nestane tou instantní klasikou, jako byl originál, za to půjde o důstojný moderní remake, který otevře tuto značku novým lidem. A třeba si to zahraje i takovej rypal jako Gelu. Nebo ne? Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco do novy? Ne, jen si. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič, takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my odsud rozhodně nepůjdeme s prázdnýma rukama. To taky ne. Můžete odejít zblitý na sračky. No dobře. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lu. Díky. To nestojí za řeč. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Jo. Tohle ho určitě bude zajímat. Jo, máme toho pro vás víc. Určitě si vyberete z dalších dvou videí. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like nebo odběr pro více herních novinek. Díky.